Ahoj, tady Max Kozlov a tady je 5 tipů, jak si udělat profesní náskok. Číslo 1, začít už teď, není důvod na nic čekat. 2, je potřeba riskovat a zkoušet, je to bezpečnější než dřív. Číslo 3, učit je nejlepší se od expertů, který to dělají v praxi. 4, obklopujme se lidmi, kteří nás posouvají nahoru a jsou lepší než my, umí to, co my neumíme. A 5, nezapomínejme na naše zdraví, protože to, co nenastupíme dneska, tak se nám už nikdy nevrátí.